Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry American Truck Simulator, zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče, hráčky u další epizody z American Truck Simulatoru tady na kanále Krobot a dneska nás čeká další přeprava s tímto novým modovaným Peterbiltem 389 Glider. Dneska ho mám trošku jinak nastavený, hele, ale parádní, parádní, dneska máme i jinou palubovku, páku až do stropu, vysílačku, nějaký samolepky, křesla, kámo, v tom se jezdí úplně samo. To je jako parádička, tam je i klimatizace, volant. Hele, takže to mám, vezu tady ten nakladač, stohovač dřeva a jsme ve Wyomingu, jedeme z Gillette dolů 262 mil do Cheyenne. Hele, nic dlouhýho, krátká, jednoduchá záležitost, ale myslím si, že si tady tohoto mazlíka užijeme. No a samozřejmě, jako už v poslední době několikrát jedu tady s tím volantem PXN V99. Myslím si, že máme všecko. Já si to tady ještě nastavím, odbržděný. Máme a můžeme jet. Ještě světla, světla jedou. Možná bych mohl zapnout majáky a teď se chceme pořádně vymotat. Jo, tam je místa dost, takže to je v pohodě, myslím si, že je úplně cajk. Co tady na té druhé straně, jo. A vjezd je tady. Jedu teda s manuální, jedu s automatickou převodovkou, to je jediná taková nějaká zeměna. Ty kraso, to dělá randál. Mám všechny okna nahoru, ne? Že, ježišmarja, čumím po vejrech. Tak co? Tady je místa dost. Tak jdem na to, hele. Tak, kluci. Jo, zvrátnice už je venku, takže trošku po chodníku, ale myslím si, že můžeme vyrazit. Tyjo, to dělá randál jak prase. To snad není možný. Tak, stůj, kámo. Tady přes železniční přejezd. Tak, kluci, mám zelenou, tak nechte mě tam vjet. Tak, pojď. To bylo hodně ratěsno. Jo, mám je zavřený ty okna, protože teď bych je dal... Hele, randál jako obrovský. No, takže tady jsem chytl zrovna červenou a taková pěkná benzínka, na kterou bych se třeba i chtěl jet podívat, jo, čověče. Tak, pustíte mě a jedem. Ty kraso, tak to je teda ale stroj. Já vezu, kolik já vezu? 119 000 liber, no, tak nejedu úplně s lehkým nákladem. Co to tady mají schovaný za auta? Nekecej. Tak to bylo hezký, čověče, takový schovaný auta, co pak tam na nás... Stůj. Co pak tam pro nás připravujou? Tak, tady už bude konec města a konečně se to rozjede. Tak, tebe ještě pouštím a teďka už jedu já, hoši.
A šup, směr čejený. Opouštíme žilet. Tady se asi dělali ty žiletky. Nás čeká poslední 64 mil, což je furt ještě teda vlastně 100 kilometrů. Ale měli bychom projíždět tady tím městem, co tady je dole. Já jsem si to schválně tak trošku naplánoval, abych si projel nějaký nový obzory. Ty kráso, pěkný tady výhled jako do krajiny. Pěkný horizont. Tak, takže tady zase začne trošku řízení. Nevím, jestli to stihnu na tu zelenou. No, hele. Tak tady toto je hodně ostrý teda, ale pojď. Ty kráso, jak to bylo hodně ostrý. Takže stále po hlavní a potom na konci, až se nebude dát, tak pojedu doprava, jo? Sorry kluci, ale já musím jet, protože já než bych tu mašinu potom zase rozjel, tak to by trvalo. Mám trošku strach, že už tady budu mít jako čekačku. Ne, tady možná, no asi jo. No, možná se tam vejdu, čověče. Jo, tak tady se jako richtig vejdu. Jo, tam se vejdu. Tak, ať tady tohoto... Jo, trošku jsem ho ťukl. A nechtěl jsem, snažil jsem se, abych ho neťukl, no. Tak nedá se nic dělat. Hold prostě, když se... Veze z toho vatlitej třísky, tak. Tady toto právě obrážím jako cestu, kterou jsem ještě nejel, no, tak v tom je to pro mě samozřejmě jako zajímavý. Tak, tady nějaká benzinka, ale na to já nepojedu, OK, to nepotřebuju. Zákazník čeká velmi brzké doporučení, no já jsem se moc zdržel tím, jak jsem si to všecko fotil a takhle, no, to je mně úplně jasný. Nedá se nic dělat, ale jako kára vypadá fakt jako excelentně. Tak, tady pojedeme jako doleva teda, jo. Jedu, kámo. Vejde se to tam na tu cestu, jo, úplně nádherně. Takže posledních 28 mil, tady jsem se trošku jako projel městem a zase zpátky na dálnici. Ale tady koukám, že budeme hnedka sjíždět, takže... To nebudu ani nikam pouštět, jasan. Hnedka doprava.
No a tam už vidím místo vykládky 13 mil, takže nějakých 20 kilometrů. Tam už se na ten stohovač jako těší, jo. Já předpokládám, že to je nějaká pila nebo něco, na co by tam jinak potřebovali stohovač, čověče. Nebo ještě nějaký sklad by to mohl být, ty děláš co, kamaráde? Tak, ty tam jedeš, koukám taky, nebo jo, počkej, my jedeme, aha, my jedeme na, tak to je sklad, my jedeme do nějakého skladu, jasně, jasně. Rail X, jo, my jedeme z té stejné firmy, do které, z které jsme vyjeli, tak do té stejné firmy jedeme, OK, tak to jo potom. Takže tady doprava. Tak to jsem nedal. Tak to jsem toto jako... tak toto jsem hodně nedal, tyjo. Najel jsem si tam pořádně rychle, no nedá se nic dělat, hold. Tak, tady, tady zase ty kráso. Tak, co kluci, kam to chcete dát? Já vám to tam všupsnu. Jo, tak tam vám to dovezu. Všení. Tak, tady by to mělo být doprava. Tyjo, tam ten zmuchlaný vagón. Takhle by to mělo být, hele, úplně na pohodu. No, jsme doma. Tak jsme došli. Nazdar, babi. No, vynikající 252 mil, tak to je fajn, že jste mě nepočítali tady tu poslední jako zatáčku, protože ta byla fakt jako děsná, jinak celý dobrý. A máme za sebou další jízdu tady s tím Peterbildem 389 Glidrem. Hele, nádherná paráda. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn a zatím čau, bando.